Je, nazdar Petře. Co ty tady, u Přísečnice? Hele, zrovna tady natáčíme takovou pozvánku. Kdy jsi byla naposled v kině? V kině? To už ani nepamatuju. No, zveme vás všechny srdečně do kina. Příští neděli 21. března. No, nemusíš se bát, protože ono to kino nebude jenom tak, jak ho známe všichni, ale můžeš se na něj podívat doma, z teple svýho obýváku. Tak v 8 večer těšíme se na tebe. Těšíme se na vás. Těšíme se na YouTube a našem kanále.